Už by to měl dodělat, jo. Oni doma, měli nás tam vzala, ale my tam máme takový to červený. Hejte, tak si to nafoťte, abych vám vás nerušila. No, to je dobrý. Tak to roztáhněte, jako aby byla vidět, že tam je sprcha. No, takhle. Tak. Hejte, abych vám šla někde